Tohle video přináší AppGallery. Pro měsíc únor si pro nás v AppGallery opět připravili zajímavou promo akci, kde si můžete v AppGallery na stránce tanků vyzvednout 50% slevový kupon na Battle Pass a navíc se vám vrátí 15% ze všech transakcí v tankách v AppGallery v podobě Huawei Points. Huawei Points je virtuální měna v AppGallery v kurzu 1 k 1 vaší lokální měně. Pro placení pomocí Huawei Points je nezapomeňte zaškrtnout při volbě platební metody. Akce trvá od 1. do 14. února. Jste-li náhodou jablíčkář, podobně jako třeba já, Abigailery můžete plně využívat i na PC emulátoru BlueStacks anebo na jakémkoliv jiném Android zařízení. Ale pozor, tahle akce platí pouze pro Polsko. Ale pokud si změníte v nastavení Abigailery zemí na Polsko, půjde vám to, ať už kdekoliv. Pro případné dotazy se obraťte na AppGallery Discord, jehož odkaz spolu s odkazem na samotnou promo akci naleznete v popisu videa. Užívejte levný Battle Pass a cashbacky a my pokračujeme ve videu. Takže ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A v tomto videjku se podíváme na Super Helgeta. E, tančík, který jde získat z tady těch M60 beden, e, padá po částech, to znamená, vy otvíráte bedny, e, možná vám padnou nějaký části, za sto části můžete zmontovat legendárku Super Helketa. Já na tomhletom účtě jsem měl legendárku rovnou k tomu tanku, podobně jako tomu bylo třeba u Štejra, kde většina lidí měla legendárku na Štejra prostě už tady, v tom slotu, jenom já ne. Takže nevím, jestli tam byla nějaká chyba, nebo prostě se něco stalo, každopádně legendárka... Nebo takhle, měl jsem ji tady na CC účtu zdarma. Možná vám, možná bude popapovat oferka na goldy, těžko říct. Možná ještě by bylo fajn říct, jak se ty bedny dají otevřít. K tady těm druhům beden, to znamená, jsou tam vždycky jako, je to, jak to říct, jsou to kolekce beden a ty kolekce beden jsou seřazeny podle národů. Teďka jsou prostě na americký tanky, blablabla, a předtím byly na francouzský na Vánoce, Předtím, uh, předtím před, tím, před tím, uh, byli na německý a ty bedny otvíráte klíčema, který buď jsou v shopu, buď to je koupit v shopu, tady nahoře netka byly, uh, tady, a nebo například z toho vánočního eventu, tady těma, bedna, uh, klíčema taky můžete otevřít, uh, taky můžete otevřít uh, ty bedny. Pokud by vám padl, získáte v podstatě šestkovýho helketa, který je na sedmičce, a je ve všem lepší. Je to klasický Hellcat, to znamená, máte v podstatě nulový armor, jste, pro, jste, jako penetrovatelný hečka úplně bez problému. Vaš, vaše jako největší bonus je, že máte plně otočnou věž, 65 maximálku, i když docela trvá, než se na tu rychlost dostanete, couváte 20. A docela dost dobrý kamobonus, dá se to právě kombinovat s tím, že Uh, máte maskovačku, tím, že máte věž, nemusíte pro přeměřování hejbat korbou, tím pádem uh, je to velice efektivní kemper a taky se s tím dá hrát jako, jako s metkem, jak mě pravděpodobně znáte, já prostě TDčka s věží, uh, pokud to není to rovna teda tak hraju, se snažím hrát jako, jako, jako opatrný metka. Uh, k tomu vám napomáhá dělo, který je v podstatě stejný jako na šestkovým Helketovi, ale máte skoro 2800 dpm, což je moc fajn. Uh, já jsem tam teďka, jak jsem se bavil o té uh, maskovačce, tak jsem tam hodil kompresor, protože jsem si vzpomněl na bitvu, kdy jsem docela trpěl na rychlost nábojů. To znamená, že chování děla s kompresorem, který mýmu playstylu vyhovuje víc, já potřebuji prostě rychlý náboje, jinak to nejde, uh, tak je 34 aim time, což není nic tak strašného. Uh, 0,326 přesnost, nejste jako nějaký, jako nebudete na 300 metrů trfovat vikspoty, ale zase jako budete trfovat vikspoty na nějakou takovou tu střední vzdálenost. Uh, jak říkám, hezký dpm -ko, slušná pené, docela pěkný ap docela hodně pěkný goldy, uh, 243 stačí i na většinu osmiček, což je fajn. Nevýhoda je docela málo munice, mm, je to takový, že máte bitvu, kde vám prostě dojdou ap tak třeba uberete ap nebo prostě naopak. Uh, mám pocit, že my ty APCRka nebudou stačit někdy, ale uh, Amo se tam nějak třeba asi takhle. Co se vybavení týče, tak rozhodně nabiják, uh, kompresor a uh, kompresor jsem už odůvodňoval. Verztab uh, kvůli lepší gun disperzy. Uh, Obranný systém je to lepší na Lepší hábka, opravy, kempící síť, akcelerátor a systém doručení doplňků, rychlejší obnova. Takže tak, uh, tohle by byl super Hellcat. mám s ním dvě bitvy, 2400 průměrný damáš. Uh, dáme si, uh, dáme si s ním, by the way teďka, no to je jedno, uh, dáme si s ním pár naživohraných bitev a pokud by se nějak, třeba nějaká nepovedla, v nějaký bych uh, hrozně umřel, tak mám v za jeden, jeden komentovaný, uh, nekomentovaný, jeden replay, který bych ho vám už tak ukázal a okomentoval. Takže tak. Takže. Uh, já se superhelketem helketem pojedu zcela jistě a samozřejmě zaručeně doprava. Vím, můj tým pojede se mnou. No, je to takový <laughs> smíšený. Tady máme brášku šestkovýho, Vidíte, že to je jako v podstatě jako kopie. Jinak, ten tank je v PBR, samozřejmě vypadá moc hezky. A vidíte, že fakt drandí. Je velmi zábavný na hraní a to DPM -ko taky jako pomáhá tomu fun faktoru. Na to hraje v... jako echtmetko. Problém je, že tu nemáme spot, no. Ten Hellcat hraje... taky maskovačku. OK. Igřisko. Možná nesvítím. Já se zkusím zase na maskovačku, jako... Třeba se naspotnu, než silně pochybuju. To naivní. Ale ten tank jsem neviděl, jak je rok dlouhý. To tím, že nehraju už jako tier 6-7, ale Jo, no, vidíte, že to dělo jako, jak daleko byl ten blitz. Bají v oko nějakých 250 metrů, 220, nevím. Viděl jsem 220, myslím si, že byl trošku dál. Co to trefuje, no a když, pro, když dojde damage, uh, je potřeba si pro něj dojet a, a k tomu vám krásně poslouží ta maximálka. Ten na, na heavenu. Rozpad nějak. Ten rul vidíte, že je jako fakt krásný, 281 vykřičníková rána. Ok, tamhle Štejr. Takovej TDčkovej kolega, myslím si, že uh, Super Hellcat je v mnohem lepší Štejr. Ale je to jenom možná tím, že mi Štejr nesedl za těch pár bitev gameplayové. Pro tohle ječka. To byl low roll to byl velký low roll tím hečkem. No. Au. I, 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 jako já se nechci nechat farmit Black Princem, to, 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 jako ne, no. Tady je Poodle, ještě nějaký HPčka případně. Pekelnej čičine, nasi, hel čičin, ne, nasi, helčičin. Tak. No a můžete se prostě drandit po té mapě. Vždycky si dojedete pro ten damage, kde je zapotřebí. Týlnu se tady kill. Možná. Možná. No, ještě jeden kill, děkujeme. 261 metrů byl daleko. Všiml jsi předtím? Děkuji, děkuji Šavi. 2700 viděl uh, výdělek, je to prémia, jak možná by vás mohl zajímat výdělek bez boosterů, Takhle. Docela, docela pěkný zárobek asi v zásadě. V zásadě why not. A přede pěkně, že? Jo yeah, jo. Yeah. Pardon za uh, vyrušení? Tak. Extrémní Blaze něco spotne? Mítečku dostane detrek. Smasher, KV-2 Anihilátor, tohle je úplně nádherná ukázka u, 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 úžasnýho Tier 6-7 matchmakingu, to je, to je lahůdka, normálně bych si přál, tady týpek má sto houfnici, no nepřál bych se být tady týpkem, jinak 4,1 sekund reload s adrenalinem, to je velmi hezký, to je moc hezký. Tady můžu docela anličnout své DPM. -ko. V se jsem i něco bounce. Já jsem mrtvej. Čet, já jsem mrtvej. No, takže. Uh, skvělý týr. Kdyby se někdo ptal ještě někdy do budoucna, proč nehraju nic jiného než v podstatě 8, 9, 10, tak tady je důvod. Přesně pro tady ten případ uh, mám tady uh, jedny povedený doly, Uh, se Super Hellcatem, v s Firstem, uh, to s, byla, byla, to, byla, to, právě druhá, druhá bitva s tím tankem za mě a uh, on má Mejda, docela vražená, vražená, kombinace, oba máme DPM, všechno a to dá td. takže first will take note. Uh, Hill, tady se opakuje historie s tím minulý bitvy, s tím MTčkem a MTčko tady, tady, tady asi kdybych si nabil adrenalin, tak bych do něj stihl ránu, ale Firzo tam vyřešil, takže nebyl problém. No a já se zase zkouším dávat nějaký, spot. Dostal jsem ránu, tamhle skřový, tady tam zkouším dát blind shot. Pravděpodobně ten Kryos, to by odpovídalo alfou. Zkusil jsem tam dvě rány. Za stolik blindshotovat s tím letím tankem se rozhodně nevyplatí, protože a nemáte prostě tolik těch nábojů, jak, se, jak už jsem mluvil v garáži. Uh, pokud byste měli mít nějakou fakt dobrou bitvu, kdybyste měli mít třeba 4 45 tisíce damage. Z uh, sedmička, takže i se sedmičkama jde dát prostě 5K damage třeba, tak. Uh, a, ten, a tenhle ten tank má jako potenciál na, na fakt dobré bitvy. A bude to chtít jako troch, trošku štěstí na mapy a na týmy a na všechno, ale myslím si, že. Uh, má dobrý potenciál, každopádně, uh, ty náboje by mohly prostě chybět. Takže, takže uh, tak. tak um, viděli jste, že já jsem využil pohyblivosti a teďka využívám toho, že enemy heaviny jsou, enemy jsou zmatený a využijem svých 2700 a nějakých drobných DPMka. A tady jsem asi smířený s tím, že tejknu jednu ránu od té kv 3 v zásadě není problém. Uh, já mám lepší DPM než on. Tady bohužel uh, smolná rána, uh, sletilo to úplně na spodek. Si tady dávat ještě jednu a Firstič. Uh, Firstič first ho tady. Uh, nakonec neřeší. Firstič tam řeší něco úplně jinýho, takže já tady dávám rádu ránu do uh, Pravda Co Jsem ještě kill. To tam takže dávám kill. A, a to je sedmička. Oh, není problém, nabiju goldy, můžu zkusit je AP, není problém. 281 vykřičník, děkujeme. Jinu další ránu, která sletí bohužel do space armoru na boku, což je unlucky, takže jsem, jsem, si nabil golda a pro jistotu teda jsem si teďka vyžeral a ten kill goldem. <laughs> jo, jo, smasher, smasher v tamtý bitvě byl prostě lepší než já, no. A teďka tím pádem já už se jenom, já už jenom využívám pohyblivosti a tady krásně je ta maximálka, jak prostě drandíte. A dojedu si pro toho Kryose, který jsem vůbec nevěděl, kde je. Takže drandím, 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 drandím. A... a to kryo se najdeme. Teď si upřímně vůbec nepamatuju, kde. Jo, to kryo se najdeme na naší bázi. Na našem camper postu. A tady mě spotl. A... Tady ho s se zekáme. First měl štěstí. Kryos ho bouncnul, já zapínám Adro a tady jenom přep, trackuju ho radši, aby na Firsta neměl ránu. Chtěl jsem dopnout hečkem, bohužel jsem dal uh, fail hečko First, ale low roll nul, tím pádem já se jí dopínám. Tady tu bitvu finishu teda třetím kilem a nějakých 2800, necelých 900 tam bylo. Takže uh, docela pěkná hra na dolech. Takhle hrá doly. Tam to prostě bohužel. A taky záleží na těch tankách, když máte prostě proti sobě normální sedmičky, prostě například ty KV3, AT7, T29, prostě normální tanky, je to v pohodě. Fakt prostě, Pruser jsou tady ty Smasherové a, a něco takového. Takže tak. Uh, dobrý. Byla to teda porážka, to mě vůbec nepřekvapuje. Jsem první na damage. Smasher má klasickou průměrnou bitvu uh, na svém týru, <laughs> takže. A zároveň uh, Super Hellcat recenze, slash ukázka, proč nehrát tier 6 až 7. Takže tak, uh, moc krát děkuji za video, uh, respektive za, za sledování. Doufám, že jste si z něj odnesli nějakou novou knowledge o tančíku. Přeji vám hodně štěstí, pokud uh, ho budete dropovat z bedniček A to je asi ode mě všechno. A uh, vy, si, co koukáte na stream, neodcházejte, my ve streamu pokračujeme. Vy, co koukáte pouze na YouTube, ještě jednou vám moc krát děkuju a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.